Tak ahoj a hezký den. Nevím, jak to bude dneska dlouhý, jenom jsem vám chtěla pozdílet, že jsem se vrátila z Itálie a čím teď žiju, a to je, jak se to celé léto nese ve znamení dětských témat v human designu, tak konečně se chýlí i naše natáčení ke konci a já natáčím nový kurz Moje dítě očima human design a bude to něco jiného, než bylo v rodině a to jsou taková témata, která se za poslední 2-3 roky vyvrbila právě rodičům a prarodičům, který byste chtěli více vědět a poznat. A v tom kurzu budou věci, které jsem ještě právě v žádných kurzech pro veřejnost neprezentovala. Já je učím ty profesionály, kteří se chtějí v human designu víc vzdělávat, ale pro rodiče s dětma jsem se rozhodla teď je teprve vlastně dát ven, aby to mělo takový ucelený formát a dokázali jste si úplně od začátku s tím svým dítětem, v jakýmkoliv věku je, trošku lépe poradit. Ten kurz se opírá i o 4 vývojové fáze dětského designu, to je do 7 let, do 14, do 21 a do 28. Ano, slyšíte dobře, až do 28 let, do návratu Saturna, jsme vlastně pořád připoutaní k rodině původu energeticky a zabývám se tam i tady těma fázema. Vůbec tam vysvětluju, proč je potřeba změnit přístup k rodičovství, k výchově dětí, proč ten klasický 7centerní nám už nefunguje a co obnáší ten 9centerní. 9centerní asi znáte, kdo znáte trochu human design, je to 9 energetických center, ale z toho vychází i docela jiný ponímání vlastně výchovy dětí, kdy už z human designu víme, že žádný dítě se nerodí jako nepopsaný list papíru. Možná co se týče zkušeností v tomhle životě, to ano, ale má spoustu už fixností a daností, které jsou hlavně vidět na té červené straně designu a hodně o tom to bude ten kurz. A co si myslím je takový největší přínos proti klasickému ponětí human designovému, takovému tomu typologickému je, že tam budu dobře rozebírat do podrobnosti jednotlivé tóny neboli šipky a rychlost fungování jednotlivých dětí. Takže nebojte, nebude to výuka human designu, bude to velmi, velmi prakticky a dostanete tam spoustu odpovědí, jednak z mapy, druhá co s tím, protože ta odpověď je fajn, nebo spoustu odpovědí si dneska vygooglíte, nebo si s AI pobavíte a chat vám napíše tu správnou odpověď, to asi problém není. Ale to není to, co já chci dělat. Není to o tom přinášet informace, tady to máš, ale nevíš, co s tím. Já chci hodně pracovat s lidma právě v té části, že ty informace jsou fajn, je potřeba dát přesné informace, více zasituované do kontextu, ale hlavně, co pak s těma informacemi já mám udělat. To znamená, jak je konkrétně v každodenním fungování dítěte při různých typech činností mám prakticky aplikovat, jak je použít. A právě o tom bude ten kurz. Nebojte, nebude dlouhý, bude to zhruba 5-6 hodin videí, které budou po 20 minutách, nebude tam nic dlouhého, tak aby to i zaneprázdněný rodič zvládal vlastně zkouknout buď u vaření, nebo v autě za jízdy, nebo si k tomu sednul a udělal si i poznámky. Bude tam nutný trošku, abych vám ukazovala mapy, abyste si uměli dohledat to, co vysvětluju, ty jednotlivé typy projevů na tom svém dítěti, tak samozřejmě k tomu tu mapu budete potřebovat. Můžete si ji stáhnout u mě na stránkách. Ale musím říct, že už se na to moc těším, protože já už jsem dlouho měla poptávku po takovémhle druhu zpracování kurzu, aby to bylo pro rodiče, prarodiče, terapeuty, učitele, trenéry, pedagogy, všichni ty, kteří přichází do kontaktu s dětma a hlavně pro nás, pro rodiče, protože musím říct, že mě human design velmi, velmi pomohlo, když jsem se spoustu věcí dozvěděla o fungování svých dětí a už asi 6-7 let je velmi jako intenzivně doma používáme a musím říct, že jsou nám hodně ke prospěchu, takže to je to, čím teď žiju. Ten kurz bude venku pak 15. srpna, společně na termín, kdy mám přednášku pro Kapku naděje na festivalu Soul Union. To všechno najdete na mých stránkách v kalendáři, ale jenom jsem vám chtěla trošku pozdílet, o čem ten kurz bude, protože si myslím, že bude skutečně převratný a že se tam dozvíte informace, které si nevygooglíte nebo nevytáhnete z AI, když nevíte, jak to poskládat, jak se na to správně zeptat. Takže budu se pak těšit a ještě vám budu asi přinášet několik informací o tom, jak to natáčím, protože jsem z toho fakt nadšená a budou tam i natočený konkrétní dětské reakce vlastně všech 5 energetických typů a různých věkových kategorií. Jsou tam děti od 6 let, 5-6 let až po 17 let, takže jsme se snažili právě
zahrnout do toho co nejvíc, nejširší věkovou kategorii dětí, aby jste dostali trošku autentický vlastně reakce na to, jak opravdu my fungujeme. Takže moc se těším. Mějte se hezky, krásný léto.